Má na sobě kostým Kaina. A už jsem zde. Už je tady. A už ho vidíte. Vítejte v přední desítce. Pravděpodobně dnes jste trochu smutný, zdá se. Nedáte si trochu andorianského brandy? Já v pracovní době nemůžu pít. A to není alkoholické brandy. Já nemůžu pít nic. Dáte. Mám si dát? V tom něco plave. Tak já jenom useknu. Z toho druhého. To není špatné. Takže to byl soutěžící číslo 27, který mě tímto okradlo několik vteřin, které měly být přiděleny další soutěžící. Můžete odejít, že?